a ty další, co budou, se mají na co těšit, jak ty videa budou vypadat. Bude to roztřepaný obraz. Jestli si nezakouřil, budou se moci patrice. Tak ještě počkáme, holky. Jestli chcete mít aspoň malou šanci na to, že váš útok bude natočen, dejte mu půl minuty, než tam vyleze. On taky není úplně pohublej, no. Tak, pravička, levička, výborný. Paráda. Teď už jen styčíme stativ. A můžeme nastartovat stroj. Víš, jak se to zapíná ta kamera. Poradte mu. Dělej. Takovým červeným puntíkem, prosím tě. Ale holky už nám odkází na startovní čáru. No, tak ženy z Restra Koňový, kterou a tvojí pokusný králík tohoto. A my si tam všichni.